Dobrý den, já vás všechny zdravím. Vítám vás dneska na dnešním webináři, respektive Ask Me Anything, kde jste měli možnost se ptát na otázky, které vás zajímají vůči našemu projektu. Rovnou se na ně vrhneme, protože nemáme úplně moc času ve smyslu, že bychom tady mohli si povídat hodiny, ale jdeme na to. Tak, jako první otázka, tak je tady otázka, dobrý den, jaký je prosím rozdíl mezi vaší společností Probinex a společností Xixoyo? Děkuji. Co se týče společnosti Probinex a Xixoyo, tak je potřeba na začátku říct klíčovou informaci, a to je to, že byť děláme v podobném světě ve smyslu krypta, tak jsme úplně odlišní projekty, každý z nás má jiný cíle, jiný vize a jiný způsob vlastně, jakým způsobem funguje. Já se úplně k tomu nechci moc vyjadřovat jako nějak do hloubky, protože mám nějaký subjektivní názor na projekt Xixoyo, ale není potřeba tady sdílet a ovlivňovat zbytečně, ať si každý udělá svůj obrázek. Každopádně, co se týče našeho projektu, tak od začátku vlastně se snažíme právě jít jinou cestou. Co se týče té jiné cesty, tak například v rámci blockchainu tak fungujeme na veřejném blockchainu, na blockchainu Binance Smart Chain, když to Xixoyo má svůj vlastní blockchain. Co se týče dalších rozdílných parametrů, tak jeden z těch hlavních tak je okamžitá likvidita. Jinými slovy, klienti, vlastně, kteří zakoupí naše PBX, tak ho můžou i přes nás odprodat. Jinými slovy, v podstatě díky tomu jsou schopni získat finance daleko dříve než před zalistování na burzu. Další věc, tak my se budeme listovat na burzu velmi brzy, vlastně v průběhu ledna. Nevím, jak je to s Xixoyem upřímně, takže asi takhle nějak zhrnu rozdíly jako ty klíčové, ty hlavní mezi projektemi Probinex a projekty Xixoyo. Tam je potom ještě jedna otázka mimochodem, tak se potom k tomu ještě dostaneme. Tak, další otázka je, na blogu uvádíte, do konce ledna bude token zalistován na centralizovanou burzu. Plánujete opravdu nyní listing na centralizovanou burzu? Odpověď je ano, opravdu plánujeme tento listing a opravdu do konce ledna bychom měli být zalistováni na centralizované burze. Takže těšíme se, až budeme moct podat blížší informace. Aktuálně jsme v jednání. Jaký je ideální scénář této investice s výhledem 1 a 3 let? Bude nějaký benefit pro držitele PBX3 investici přes Ernio? A co se týče ideálního scénáře, mám takový pocit, že každý z nás má svůj subjektivní scénář. Jinými slovy, co se týče toho výhledu 1 až 3 let, tak samozřejmě pro nás je největším cílem, aby PBX mělo co největší hodnotu, znamená, že veškeré vlastně snažení tak se týká ohledně PBX, což samozřejmě potom i k tomu nasvědčují naše produkty. A jinak, co se týče benefitu právě pro držitele PBX při investici přes Ernio, konkrétní informace tak potom nazvíme, jakmile to bude aktuální, každopádně, jenom teďka máte takovou informaci pod pokličkou, tak určitě bude. Co se týče držitelů PBX, tak budou zvýhodněný vlastně potom v rámci podílu ze zisku na zhodnocení. Takže určitě přemýšlíme nad tím, aby byla exkluzivita pro držitele PBX i při dalších produktech v rámci projektu Probinex, tak jako slíbíme. Tak, v jakém stádiu je licence? Teďka to nemůžu přečíst, druhý, čtvrtý kvartál by měla fungovat, to je druhá otázka, pardon, za druhá otázka, ve čtvrtém kvartálu by měla fungovat beta verze burzy, jak dlouho, než bude fungovat ta hlavní, je potřeba danit PBX po výběru na účet. Tak, začneme první otázkou. Co se týče Vestaru licence, tak samozřejmě tam aktuálně v procesu, takže my nedokážeme přesně říct, kdy bude, jak bude, ve smyslu, je to pořád jenom byrokracie. Každopádně máme nějaký odhad, takže očekáváme mezi druhým, nebo respektive na konci druhého kvartálu, přelom druhého, třetího kvartálu. V případě, že licenci získáme, tak by měla být úspěšně získána někde mezi těmi obdobími. A jinak, co se týče fungování beta verzi burzy, tak jak dlouho bude potom trvat, než bude fungovat hlavní. Ono záleží, co myslíte vlastně tou hlavní burzou, ve smyslu, jestli máte na mysli jako celkově už s těmi všemi funkcemi, jako je tokenizace Forexu a podobně, tak nedokážeme teďka přesně říct, odhadnout. Primárně vlastně ta beta verze burzy bude sloužit na ověření vlastně, jak jsme schopni zvládnout komplexní fungování burzy, ať už jako v rámci likvidity a podobně. Takže z začátku tam v podstatě budou asi 2-3 páry v podstatě kryptoměnový, který začneme obchodovat, až následně, když to budeme všechno otestované a zkoušený, tak začneme přidávat další páry a postupně budeme přidávat tokenizaci Forexu a ostatních vlastně finančních trhů aktiv. A jestli je potřeba danit PBX po výběru na účet, tak samozřejmě ano, řídíme se zákony, ať už České či Slovenské republiky, záleží odkud jste a kde jste vlastně daňovým rezidentem. Každopádně je potřeba zdanit při jakýmkoliv vlastně výběru zisku v rámci prodeje PBX. Máte už připravenou strategii pro expanzi mimo Česko? Ve chvíli, kdy se PBX bude listovat na burzu, budete se prezentovat jako doteď, to znamená, že centrální finance, jak to přeložím, nebo spíše burza?
Konkrétně, co se týče toho, tak máme připravenou strategii a když se budeme listovat na tu burzu, vlastně já jsem zmiňoval na webináři, že chystáme jednak spuštění airdrop kampaně a druhá bounty kampaně. A zároveň, tak co se týče té prezentace jako takové, tak od začátku prezentujeme projekt ProBuyNext jako celek. To znamená, že nebudeme odlišovat, jestli jdeme dělat centrální finance nebo burzu, budeme to brát jako celek, jako tu naši vizi. Takže budeme komplexně informovat o celé vizi našeho projektu a o všech produktech s tím potom případně spojené. Tak jenom ať víte v rámci toho marketingu, jak se to bude komunikovat. A priorita listingu je DEX nebo nějaká normální burza? Děkuji za odpověď. Původně vlastně tak jsme chtěli být zalistovaní co nejdřív v rámci decentralizované burzy, ale po testování a zjištění respektive ve smyslu likvidity a jakým způsobem to funguje i z hlediska jako nějaké složité náročnosti, jinými slovy jako edukace našich klientů a podobně, tak jsme se rozhodli, že bude daleko snazší vám umožnit fungování na centrální burze, proto jsme začali jednat v rámci jako prvního zalistování s naší centrální burzou, respektive s centrální burzou. Jinak, co se týče tohohle, tak budeme jak edukovat, jak si v podstatě založit účet na té burze, a jak případně si poslat prostředky, respektive PBX na tu burzu, tak budeme zároveň i umožňovat funkci přes nás, prodeje či nákupu, kdy v podstatě propojíme potom tu funkci od nás v podstatě na tu burzu jako takovou, takže jsme schopni i umožnit bez jakýkoliv starostí pro vás tady tuhletu funkci. Tak. Jaké jsou marketingové cíle pro rok 2022 a jakým způsobem chcete prerazit a zvýšit povědomí v okolních státech? Co se týče marketingu jako takového, tak jak jsem teďka zmínil primárně na ten začátek, tak je pro nás cíl více zpropagovat PBX. Jinými slovy chceme v rámci těch kampaní Bounty a AirDropu tak rozšířit naše povědomí i právě v zahraničí. Další vlastně jedna z věcí tak je komunita, tvoření komunit, a zároveň vlastně propojování se s různými advisory v rámci jednotlivých států a snažit se vlastně dostat do jednotlivých států mezi ty komunity jako takový, kdy díky tomu zvýšíme právě povědomí o našem tokenu jako PBXku. Další aktivity spojené potom s kampaní tak jsou samozřejmě spojené po případným získání respektive licencí, kdy v momentě, pokud tyhle licence získáme, tak jsme schopni napárovat vlastně na náš produkt Ernio a bude tam velká marketingová kampaň, která bude zasahovat na celou Evropu. Cílem je v podstatě vyzískat co nejvíce kapitálu pro potom případnou likviditu na naší burzu, takže ty marketingové aktivity budou opravdu velký. Mimo jiné, tak se v ten moment vlastně chystáme i v rámci nějakého PR, znamená, že různé články, rozhovory a více se bavit jako o edukaci v rámci kryptoměn jako takových. Plánujeme určitě i případně různý vzdělávání, ať už přes nějaké vysoké školy či střední školy, nebo potažmo přes různé firmy a zapojení se do určitých komunit v rámci ať už České republiky či zahraničí. Takže takhle nějak marketingu. Mimo jiné teda ještě zmíním, je možná dobré zmínit, že vlastně tvoříme blog od nového roku, respektive se spuštěním zahraničí, tak bude blog i v anglickém jazyce, takže i samozřejmě tady tato část, respektive edukace v rámci blogu či přinášení novinek, tak bude zahrnutá v rámci marketingových aktivit. Tak, jaký je nejhorší scénář vývoje investic majitelů PBX? Pardon, teďka mi to zmizelo. Každopádně omlouvám se, možná jsme akorát omylem smazali otázku, ale já mám tady ještě vypsanou vpravo, tak se senka podívám. Jaký je nejhorší scénář vývoje investic majitelů PBX? Zcela otevřeně, ať známe riziko po ukončení výkupu za 75% aktuální hodnoty. Co se týče tady tohohle jako takového, tak v momentě, kdy zalistujeme na burzu, tak jenom odpovím na otázku vlastně Honzy. Jakmile zalistujeme na burzu, tak následně vlastně máme uvedeno, že v případě, že bude cena růst 10 dnů po sobě jdoucích, tak přestává vlastně Binance SRO jakoby umožňovat výkup za 75%. Na druhou stranu, jenom ať víte, tak i my na té burze budeme mít nachystaný případný příkazy na tento odkup za tuto cenu, za těch 75% z té aktuální ceny, protože pro nás je to atraktivní i z hlediska takhle to podpořit v podstatě cenu PBX. Znamená, že co se týče nejhoršího scénáře, samozřejmě nejhorší scénář může nastat kdykoliv. Jsme v kryptoměnovém světě, znamená, že nejhorší scénář já třeba vnímám, pokud nedej bože se nám cokoliv všem stane, vybuchne tady prostě budova a všichni lidi, kteří spolupracují na projektu pro Binance, tak už tady dneska nebudou, tak samozřejmě to může trošku ohrozit tento jako takový projekt, ale věřím, že takový scénáře nejsou úplně pravděpodobný, na to by se mohly stát. Jinak takhle asi k odpovědi na ten nejhorší scénář v podstatě.
Na burze jako takové, tak jenom v momentě, když se to stane volnotrhem, tak samozřejmě ta cena může lítat, může být volatilní nahoru dolů a je potřeba potom zvážit vlastně to investiční riziko, jakým způsobem k tomu přistoupit, takže na každém z vás potom je to rozhodnutí jako takový. Ale jak říkám, z naší strany tak určitě bude komunikace vůči všemu, edukace vlastně, abyste věděli a budeme vás informovat o všem možným, co se bude dít v rámci projektu ProBuyNext, abyste měli co nejčerstvější informace a zároveň co nejdůkladnější k vašemu rozhodování. Jaké jsou predikce na růst ProBuyNext tokenů v příštích 12 měsících? A kdybych měl věšteckou kouli samozřejmě, tak bych vám rád cokoliv řekl, co by případně mohlo být. Každopádně predikovat něco v rámci volnotrhu tak je velmi složité už z hlediska toho, že to, co vlastně chystáme v tom příštím roce, tak dost ovlivní tu cenu jako takovou. To znamená, že já nedokážu opravdu přesně říct, jaký můžou být predikce. Pro nás, asi znovu zopakuju, je klíčovým to, aby prostě cena PBX byla co nejvyšší, takže naší motivací všech v rámci týmu a samozřejmě vůči vám, tak je taková, abychom PBXku pomohli, ať už z hlediska marketingu, ať už z hlediska vlastně přínosu potenciálních nových klientů v rámci PBXka, aby cena vlastně byla co nejvyšší. Takže toho se asi nemusíte bát, každopádně nedokážu vám přesně predikovat cenu. Bude možné ve směnárně nakoupit PBX i za české koruny? Zatím to jde jen stěnou za Bitcoin či Ethereum. V rámci v podstatě našeho portálu a našeho backofficeu tak máte možnost, akorát ne ve funkci směnárny, ale vlastně ve funkci vkladu, tak jak to bylo dosavadně v rámci token saleu. To znamená, že pokud někdo chce koupit PBX za české koruny i nyní, tak je vytvořený vlastně prostředí, kdy za pomocí nabídky a poptávky vlastně my propojujeme přes tuhletu směnárnu, přes vlastně náš backoffice klienty. To znamená, že stále případně může nakoupit, vydat tu poptávku a v případě, že nabídka, tak se spáruje a následně vlastně se vám prodává PBX za uvedenou cenu, která je v tom portálu jako následující. Takže normálně v políčku vklad konkrétně, případně kdybyste nevěděli, kde přesně to je, tak stačí se nás zeptat na supportu a kolegyně či kolega vás navede. Další otázka je, bude si moct přes směnárnu nakoupit i neregistrovaný klient a převést na nějakou kryptopeněženku, nebo lze směnárnu použít jen po přihlášení pro Binance.io? Co se týče jako takových, musíme se řídit zákony. Zákon číslo 1 je verifikace klienta ve smyslu vůči AML zákonu proti praní špinavým penězům. To znamená, že následně vlastně nového roku v případě, že klient bude chtít zakoupit přes nás PBX, jako přes směnárnu, a ne přes burzu, tak je potřeba se u nás zaregistrovat a verifikovat vůči vlastně té částce jako takové, kterou klient vkládá. Jinak, co se týče převedení na jakoukoliv kryptopeněženku, tak samozřejmě to umožněný bude a čekáváme na nejpozději do konce roku, že bychom tohleto měli mít vyřešený, tak aby právě před zalistováním na burzu si klienti mohli ať už tuto funkci vyzkoušet, případně předchystat k tomu, aby byli schopni si posílat na jinou kryptopeněženku, případně na burzu jako takovou. Tak, jak budou dále po konci prodeje tokenu pokračovat stávající dynamické alokace? Pojedou dál na stejném principu, či se zruší? Děkuji. Klienti, kteří v podstatě stihnou do konce roku alokovat do těchto dynamických strategií, tak pojedou vlastně úplně ve stejném principu v následujících letech. V podstatě není to jenom v roce, ale v následujících letech. Neplánujeme to zrušit, je to totiž exkluzivita pro naše první klienty, to znamená, že v případě, že stihnete alokovat do dynamické alokace, tak v ten daný moment vám běží vlastně po co dobu do té doby, než případně ukončíte. Tak, pak je to otázka, co činíte pro zabezpečení množství osobních údajů, které shromažďujete, včetně pracovních smluv a podobně, aby nedošlo k odcizení identity spolu se všemi citlivými údaji. A už jenom z principu na tuto otázku nemohu odpovědět z důvodu bezpečnosti, abychom samozřejmě dohledali případně, jakým způsobem my k tomu přistupujeme, ale můžu vás samozřejmě uklidnit v tom smyslu, že máme jasně nastavené bezpečnostní směrnice a procesy a postupy, jakým způsobem zacházíme, ať už vlastně s údaji jako takovými, když k nám přijdou, tak jako v rámci následné archivace z hlediska případných kontrol, které mohou přijít. Takže takhle asi odpověď k vám, co se týče této otázky. Jakou vizi máte ohledně maximální ceny PBX tokenu realita versus sen? Tak já možná začnu tím snem. Můj sen jako takový je samozřejmě, aby PBX byla co nejvyšší a pokud se budeme bavit o stovkách dolarů, tak je to pro mě ten sen, kam bych se chtěl dostat, ten cíl v podstatě, jestli někdy v budoucnu jednou. A co se týče reality, tak samozřejmě, jak říkám, nemůžu prostě bohužel odhadovat cenu, nemůžu vám přesně říct, jaká bude realita, protože nemám věšteckou kouli, ale můžu vám říct alespoň ten svůj sen, kde já případně bych rád viděl naše PBX jako takový. A když to řeknu asi celé upřímně, tak bych byl rád, kdyby prostě bylo někde mezi top třeba 10-20 kryptoměnami v rámci jakoby objemu
kapitalizace jako tržní ceny ve smyslu vůči našemu tokenu. To znamená, že tohle je jako nějaký můj sen a cíl, kam bych se chtěl s PBXkem dostat v rámci budoucnosti, kterou chystáme. Nepoškodil vás vstup k Sixo na trh? Nedívají se teď kvůli tomuto pochybnému kryptoprojektu potenciální klienti skepticky na vás? Pokud vím, tak Sixo je daleko delší dobu na trhu než my, asi to od roku 2018, pokud se nepletu, minimálně v té době jsem je zaznamenal já. A jestli jsou pochybní, nejsou pochybní, je potřeba na zvážení každého z vás jako v rámci subjektivního názoru. A jestli se na nás klienti dívají skepticky, tak to samozřejmě taky nedokážu určit. Zatím se nikdo neozval, že by řekl prostě vy jste jak Sixo, nebo vy jste jak Sixo, nebo já nevím co, proto prostě k vám nechci. A myslím si, že to obecně o té informovanosti a edukaci v rámci jednotlivých těch kryptoprojektů, aby si člověk získal veškeré informace, navnímal to jako takový a byl schopen vlastně potom si odpovědět na tu otázku sám, než aby vlastně se nás ptali, jestli se nás dívají skepticky nebo ne. Já věřím, že co se týče jako našich klientů, tak většina z nich nás zná osobně, většina ví, co dneska děláme za projekt a že si uvědomí, jaký to má potenciál a že nás nemusí srovnávat díky tomu mediálnímu tlaku, který teďka na Sixo je právě s tímto projektem. Takže jinými slovy, když odpovím na otázku, nemyslím si, že by nás nějak poškodil. To, jestli to může vyvolat nějakou vlnu otázek, samozřejmě může, my na ně rádi případně odpovíme. Bude prezentace z webináře k dispozici a bude další možnost na podrobnější seznámení s novými projekty. A co se týče prezentace webináře, tak pokud mám informaci správnou, tak už je na našem YouTubeovém kanále, takže je možné ke zhlédnutí vlastně zpětného zhlédnutí. A jestli bude další možnost na podrobnější seznámení s novými projekty, tak samozřejmě bude, jak v momentě, že to bude aktuální. My jsme na to webináři spíš jenom takhle chtěli dát takovou menší ochutnávku, co všechno chystáme, ale určitě se nemusíte bát, jakmile vždycky bude ten jednotlivý produkt či projekt aktuální, tak vždycky nazdílíme spoustu informací a jedna z nich právě bude i formou webináře, potažmo takového live streamu, jako byl posledně vůči rekapitulaci PBX jako takového. Jak bude prosím probíhat prodej PBX po zalistování? Bude možné prodat za 100% ceny? Samozřejmě bude. V momentě, když to zalistujeme, tak v ten moment se stává volnotrh, takže ten proces v podstatě, já už jsem popsal, budou dvě varianty. První varianta je, že si to klient odprodá v podstatě sám, jinými slovy, založí si účet na burze, kde my případně budeme zalistovaní. Následně vlastně tak si převede svoje PBX na peněženku této burzy, respektive na svoji peněženku, kterou má založenou u této burzy a může s nimi obchodovat, může prodávat, může s nimi spekulovat a tak dále. Bude možné prodat za 100% ceny ve smyslu toho trhu, pokud se sejde poptávka s nabídkou. Takže takhle v rámci procesu prodeje. Mimo jiné teda ještě zmíním akorát vlastně, že pokud to bude potom přes nás, tak tam bude akorát nějaký poplatek v rámci vyrovnání vlastně ve smyslu toho, že jsme schopni to za vás udělat. Nejenom to, tak je potřeba i zmínit, že i na té burze jsou jako takový poplatky, takže je potřeba počítat s tím, že v případě, že budete prodávat vlastně vaše PBX, tak ta burza jako zprostředkovatel toho prodeje, tak si vezme i nějakou část na poplatku. Ty poplatky nejsou nějak markantní, pohybují se někde mezi procentem až 2% maximálně na té burze. Tak, další otázka je, zdravím pane Adame, zmínil jste letmo, že skončí možnost realokace. Můžete k tomu říct si více? Děkuji. Určitě k tomu rád zmíním více, ať máte plnější informace, pokud to z toho webináře nebylo jasný. Co se týče realokací jako takových, od vlastně nového roku, tak neumožňuje vstoupit do nových alokací. A v podstatě funkce realokace znamená nový vstup alokace, jinými slovy, my i vlastně realokace rušíme jako takový. Proč? Je to z jednoduchého důvodu. Ty důvody tam jsou respektive dva. První důvod je ten, že chtěli jsme opravdu mít tu exkluzivitu pro naše první klienty, jako vstoupit do alokace jako takový. A druhý je, že bychom hrozně moc rádi, aby se PBX distribuovalo dále, protože v momentě, pokud budeme zalistovaní a budou noví zájemci v rámci nákupu PBX, tak je potřeba, aby klienti vlastně i nějakou část PBX uvolnili, byť víme, že prostě spoustu z vás, spoustu těch lidí, tak bude v alokační strategii, protože jsou za tohleto možnost rádi. Takže proto vlastně ty realokace budou ukončeny. Pro vás se tak otvírá vlastně možnost, jak zpeněžit PBX, které jste díky alokacím získali každý měsíc v podstatě. Případně samozřejmě můžete držet dlouhodobě, spekulovat nad růstem ceny. Tak, další otázka je, dobrý den, můžete nějak přiblížit své obchodní algoritmy a jak chcete dosáhnout zhodnocení cca 5 až 15% měsíčně pro vaši dynamickou strategii?
Úplně moc nevím, kdy jste vzal číslo 15% měsíčně a v rámci dynamické strategie vlastně tak algoritmy jsou nastaveny nebo respektive fungují na nějaké historii, nějaké statistice a ta říká, že vlastně v průměru dělají celkový zhodnocení okolo 5% měsíčně, to znamená, že těch 15% tam úplně reálně nevidím. To neznamená, že se samozřejmě nemůže stát ve smyslu, že nebudou něco úspěšnější, ale rozhodně nechci teďka deklarovat nějakou takovou věc. Je to vždycky prostě na daný měsíci, jak se té strategie bude dařit a spíš vycházíme z nějaké statistiky, z nějakého průměru okolo 5%. Jinak, co se týče přiblížení, asi můžu přiblížit ve smyslu jednak, jak fungují, tak se můžete podívat na náš blogový článek, nevím, jestli už je venku. Kolega nám je kýve, že je, takže super. A blogový článek v rámci algoritmu tak už je dneska venku, znamená, že se na něj můžete podívat, jakým způsobem fungují. Snažili jsme se to popsat co nejličtěji, abyste alespoň trochu navnímali, co všechno je vlastně v pozadí zatím. Byť když to vezmu jako v tom globalu, tak je tam to daleko víc, ale kdo nemá vlastně povědomí o této funkci jako takové, jak to funguje, tak nechceme zbytečně zalcovat informacemi, které by pro něho mohly být případně složitější. Každopádně jenom teďka v rychlosti zmíním, ty strategie fungují na principu vícero částí. Jedna z těch částí je v podstatě dlouhodobý neboli long term obchody, kdy se snažíme vlastně spekulovat na vybraných kryptoměnách, které v portfoliu dneska třeba už máme delší dobu a které analyzujeme, pravidelně studujeme, a takže částečně vlastně portfolio v rámci těchto lokací alokujeme do těchto strategií. Další vlastně ze strategií tak je potom swingová. Swing strategie znamená, že vychytáváme krátkodobý trendy. Ty trendy můžou být od klidně třeba pár dnů až po několika týdnů či měsíců, a to znamená, že se snažíme v podstatě vychytávat ty pohyby nahoru dolů v rámci této strategie, co se vlastně nazývá swing trading v podstatě. A třetí vlastně část tak je potom zakomponovaná na futures, neboli na obchodování s pákou. Tam můžu prozradit, že máme maximální limit páky vlastně 1:5, většinou ale standardně se používá okolo 1:3. Tady riskujeme maximálně, respektive obchodujeme maximálně 10% v rámci těch alokací. To znamená, že opravdu s menším procentem kapitálem a je tam opravdu velmi přísně nastavený money management, to znamená, že opravdu vůči risk managementu, co riskujeme, co případně můžeme získat, tak jsme velmi opatrní, nechceme zbytečně riskovat tady v tomto trhu, protože zkušenosti nám říkají, že se to nevyplácí. Takže spíše, jak proto nazýváme i třeba náš ten trading jako tlumič extrému, snažíme se spíše pro jistější zisky, než zbytečně riskovat vůči chamtivějším možnostem. Tak, další otázka je, bude prosím obchodovat na portále Probanex.io za stablecoiny, například Tether? A další otázka zní, odkud se berou PBXka, které klient dostává v rámci výdělku? Děkuji. A co se týče obchodování na portále Probanex.io za stablecoiny, pokud se bavíme jako od teďka aktuálně scénárně, tak určitě ne. Pokud se bavíme samozřejmě potom o budoucí burze, tak je dost pravděpodobný, ale 100%, že PBX případně bude napárovaný na stablecoiny. Jestli to bude Tether, nedokážu teďka posoudit vlastní subjektivní názor na Tether, tak mám negativní ve smyslu vlastně té netransparentnosti za tím stablecoinem jako takovým. Jenom ať obecně víte, projekt Probanex má zájem vytvořit vlastní stablecoiny, krytý, auditovaný, transparentní, které spíše pravděpodobně vidím na naší burze a které vlastně budou napádávány na jednotlivé kryptoměny či případně další aktiva tokenizovaný. Takže takhle, co se týče obchodování vůči stablecoinům. Jinak odkud se berou PBX, které klient dostává v rámci výdělku, je to velmi jednoduchý. V rámci white paperu tak jste vlastně mohli vidět, že jsme měli určitou část emise tokenu na rezervu na interest, neboli na úroky, na zhodnocení v rámci právě strategii. Ta však byla díky na standardním výkonu strategií vyčerpána. Následně vlastně tak v ten moment strategie brali PBX z volného trhu. Jinými slovy, co se týče do teďka, vlastně dokud byl token sale, tak se vykupovali vlastně z token sale, aby byly vlastně kryty. A následně teďka v podstatě od nového roku, kdy bude teďka výnos za prosinec, tak v ten moment zase vybudeme vykupovat už trhu. To znamená, že pravděpodobně od vás, od klientů, tak od nás přijde poptávka z hlediska vlastně výnosu, co se udělá, a případně nabídky vlastně tak potom následně se bude vykupovat a zase rozesílat mezi vás uživatele v rámci alokační strategie. Tak, další otázka je, kolik bude minimální vklad do Ernia a zda lze spořit jednorázově nebo na pravidelné bázi. Děkuji. Aktuálnější informace říkám, nasdílíme určitě později, my máme nějakou představu, ta představa se samozřejmě ještě může změnit, jsme ve fázi příprav tohoto projektu jako takového
A každopádně asi můžu teďka nazvat tu představu, rádi bychom, aby to šlo i od nějakých menších částek. Aktuálně jsme se bavili v rámci projektu někde okolo 250 euro jako minimální částka v podstatě vkladu, s tím, že určitě v ten moment by to šlo i na pravidelné bázi, takže v podstatě to může nahradit pro někoho jako spořící účet, nebo když to tak nazvu jako spořící v podstatě možnost, jakým způsobem investovat. Jenom je potřeba říct, že produkt Ernio v podstatě bude, nebo produkt Ernio bude založený na dynamické strategii, znamená, že tam nebude nic jistého, žádná konzervativní strategie tam nebude ve smyslu fixních úroků, takže je potřeba potom zvážit respektive vůči výkonu těmto strategiím to riziko té investice. Tak jenom ať potom samozřejmě takhle to máte tu informaci. Jak říkám, aktuálnější informace budeme sdělovat, jakmile bude projekt nachystaný, připravený a budeme vědět, zdali jsme získali licence či ne, a následně pokud všechno tohleto proběhne, tak jsme schopni prezentovat náš produkt Ernio více do hloubky. Tak, máme tu poslední otázku. Bude možné přes Probinex prodat PBX s nejmenšími poplatky v horizontu třeba 1 až 2 let? Záleží vlastně, v jakým způsobu teďka to myslíte. Každopádně, pokud myslíte jako odprodat vaše PBX přes nás, tak budeme to umožňovat, zatím nevím jakou dobu, jestli třeba 2 roky, 3 roky, pořád budeme fungovat jako v této roli jako scenárny, a každopádně spíše to potom bude samozřejmě jako napojené na tu naši burzu jako takovou, kde ty poplatky potom budou nižší. Takže jestli tohle stačí jako odpověď, jestli v horizontu třeba 2 let, což si myslím, že za 2 roky na burze určitě budeme na naší, že jsme vlastně schopni prodávat za nižší poplatky, tak samozřejmě ano. Tak, to byla poslední otázka. Samozřejmě, co se týče otázek vůči našemu projektu, nebojte se nás ptát kdykoliv na našem Telegramu, na našich telegramových skupinách. V případě Ask Me Anything budeme dělat pravidelně, takže pokud vás zrovna v průběhu napadne jakákoliv otázka v průběhu dalších dnů, týdnů, tak si neváhejte buď rovnou se ní zeptat, pokud případně chcete ode mě přímo odpovědět, tak si uschovejte na další Ask Me Anything a já vám na všechno rád odpovím. Děkuji všem moc za účast a přeji hezký zbytek večera. Naschledanou.